věci. Rada v tom nefiguruje, není tam rada. Mluvím o tobě. To mi prostě nezajímá. Prostě mi někdy můžeš někdy odporovat, ale nemůžeš říkat to, co mi zlomí srdce. A třeba vždycky jsem chtěla být na sociálech. Ale chci mít někoho, aby mě pomáhal s tím. A právě i někdo i právě mi pomáhá. Takže nic tomu neříkej. Takže já si budu dělat, co já chci na tom sociálních sítích. Takže toho něco zmlkni. Tak prosím, neříkej o nic o mně. Prostě neříkej o mně, pak to radě bude více vadit, protože my se už známe už od malička s Radou. No, mi to hrozně vadí, to trochu vadí. Ty někdy říkáš oni, někdy, pak to říkám Radě. Rada to, protože ona bude někdy, kdy s tím, že bude hodně agresivní. I já takže hodně agresivní, že já budu mnohem agresivnější, protože jsem přeprala, takže nikdo o mě nebude říkat, že musíš to přestat. Musíš to přestat. Už to nikdy nechci říkat. Ani já to nechci slyšet. Máma, táta, brácha i Rada mě mají prostě jako dobrého, ale jako třeba ty si myslíš, že jsem jako na sociálech, si mám zakrývat všechno, obličej, identifikovat, třeba mnoho lidí to dělají, tak můžeš z toho někdy přestat. Děkuji a právě to dělám. Tak z toho zmlkni. Takže jsem se, jestli jste to slyšeli, takže je to moje babička, no nevlastní, takže nechci v komentářích nebo jiných, nebo na shortu, slyšet, že musíš jít pryč. Prostě nechci tě vidět zase na sociálech. Prostě ti nechci vidět. Prostě. A prostě vám chci říct, jestli jste byli jednou youtubeři a jedna na jedných komentářích říkalo by prostě řekne ne. Musíš hned pryč z YouTube, protože si haloupá na tom a ještě si něčem těm blbé, máma si na to týskalka. Já jsem taky jsem youtuberka a chci být populárnější než ty. Vadilo by to vám? Ale prostě můžete být aspoň někdy sticha. 4 jedna Bory, 2 týpci. O tom říkají. Já jsem odešla z toho a že mám místo to oči, že mám 2 kokoty. Takže prosím, si odporujte. A jinak já budu mnohem agresivnější a budu dislikeovat vaše komentáře. Takže
že řekněte toto komentáře, jestli jste populární. Jinak, půjdu do našeho kanálu, já vím jak, takže já jsem na to expert, a budu vás dislikeovat, budu vás urážet na komentáře, a když jsou na mě hodní a vím, že mě odebírají a jsou na mě hodní, takže budu na nich komentovat jako že jsem byla jako hodná na nich, a když jsou na mě zlí, takže jsem na ně také zlá. Takže můžete to smuknout, prosím. Takže smukněte vaše slova o tom. Běž pryč YouTube, běž pryč YouTube. Protože jsem hrozná, blbá. Moje máma taky se na to dívá. A já jsem taky populární, ale mám méně odběratelů než ty. Takže odejdi z kanálu a moje máma, aby mě moje máma odebírá, protože moje mámka mě odebírá. Haha, takže běž pryč z YouTube, bye. Takže vadilo by to, takže nikdy to slyšet tohle. Bla. Takže prosím, si odporujte mě. Já nejsem dobrá na češtinu, takže a já mám hodně zlý věci, takže můžu vás najít na sociálech, nebo já nevím, pak najdu někde, pak najdu váš dom, třeba Ellen se na mě strašně hodná, odebírá mě za prvé, a třeba on je velmi laskavý, i když jsem ji nikdy neviděla. Pak je Naomi Fox, my jsme se potkali, prostě na bylým zpívání, tady on je mega hodná, mega hodná, prostě totálně hodná Naomi Fox. A prosím, odebírejte ji, prostě. Já ani má taky 1000 odběratelů. Já ji chci splnit, ale nemůžu, že zás najít, protože LNCZ má 1000, ale za chvíli bude Vánoce, takže nevím, jestli bude to správný. Takže nevím. Tak prosím, nikdy mi neříkejte. A prosím, některých komentářích chci vidět, že buď stále na YouTube, já to třeba taky někdy dělám, buďte na YouTube, bo my tě máme rádi, prostě držíme se, napojte se někdy, prostě můžete. Já skoro neukážu obličej, protože jako já prostě se nepojí. Ale než mi ta stará babička mi zase bude říkat, že běž si YouTube, si budeš nějaká odpadovat, bla. Já jsem dítě, nikdo mě nemůže odpadovat. Jinak bych nenatáčela. A 5 měsíců, co jo? No, jo. Takže, nikdy nesi slyšet komentáře. Třeba jenom slyšela jenom 2, ale třeba Thunder úplně, ty můj spolužák a říká bro. Ono skoro na to, ale třeba nějaký Nikos Murga, nebo co to bylo? Mikola, nebo já nevím, co to bylo. Takže půjdeš se mnou někam a já plně. Kam jdeš do školy, já jenom půjdu s tebou, půjdu s někým, když někdo chodí se mnou do školy.
vůbec nechci si od vás slyšet. Vše. Blábalita, blum, blum, blum. Bla, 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 bla. Takže já mám iPhone 13. OK. iPhone 13. Vidíte, já nemůžu, že já zní kameru. Vidíte. Bra amírogavanigla inížen. Takže já budu mít iPhone 8. Nevím proč, ale budu mít iPhone 8. Takže budu mít na tom i kanál svůj. Počkej, je to iPhone 8, takže já budu mít iPhone 13 asi. Ale furt natáčet. Ale řekněte, zkažit a... Zkažit a... Takže zkažit a... Takže je to hodně dlouhá videa, takže nechci slyšet komentáři. Nedávej si tam obličej. Tak skoro nějak 4 miliony youtuberů, kdo si tam ukazují obličej. I dítě nějaký vlastní blbý. Dítě. Je tak prostě to můžete odporovat. To skoro Angličani to dělají. Se jenom blbý, jenom, protože hlavička je jenom blbá. Chápete? Jenom blbá hlavička, jenom napadnete. Dokud si tam obličej. Ne. Takže, vezme si slyšet. Takže, blábalita, bla, bla, bla. Nechci slyšet někdy nikoho. Vyšťovací kouzlo, jestli vidíte, takže je to kouzlo. Pam. Showa, takže, čau.